Já si dovolím zahájit činnost naší pracovní skupiny, která je věnována digitálním kompetencím a lektorským dovednostem. Dovolte, abych se představil, já se jmenuji Robert Gamba a budu dnešní jednání pracovní skupiny vést a vítám mezi námi pana Vladimíra Vytvara, který bude jaksi mít na starosti tu odbornou složku dnešního minisemináře, jinak jednatele agentury Parole, která s naším projektem úzce spolupracovala. Já si dovolím jenom krátký úvod. Já si myslím, že je nám všem jasné, že digitální kompetence a znalosti zasahují obecně do našeho osobního života a je tedy jasné, že se musí nějakým způsobem promítnout i do situace na trhu práce. A má-li Národní soustava kvalifikací, která je předmětem dnešní konference, rozumně existovat, nelze ji chápat jako statický systém, ale jako dynamicky se rozvíjející soustavu. My jsme vytipovali několik profesních kvalifikací, které jsme podrobili zkoumání, jak na ně dopadají digitální znalosti. A protože jsme na půdě Národního pedagogického institutu, který se zabývá vzdělávání, tak jsme vcelku logicky sáhli po profesní kvalifikaci lektor celoživotního vzdělávání a dovolili jsme si tu profesní kvalifikaci a ty dopady komentovat na dnešním semináři. Já si myslím, že pro úvod to stačí. My dva jsme, oba dva, s kolegou lektorové celoživotního vzdělávání, takže si myslím, že teď už předávám slovo druhé povolané osobě. Pane kolego, máte slovo, já si vypínám mikrofon a případně se budu ptát. Dobré poledne všem, děkuji. Máte naprostou pravdu, pane kolego. Změna to je něco, co se jako červená nit linulo veškerou naší prací pro Národní pedagogický institut. Já jenom upřesním, v čem spočívala naše práce. Ve veřejné zakázce jsme vytvořili 30 vzdělávacích programů pro digitální kompetence, jak jste uvedl. A v tom průběhu té tvorby jsme museli reagovat na nesmírně rychlé změny. A to jak v sektoru těch odborných profesí, pro které ty vzdělávací programy byly určeny, tak ale i na změny v oblasti vzdělávání dospělých. A já bych byl rád, kdybychom se na některé z těch změn mohli konkrétně dnes podívat. A ty změny byly nejrůznějšího rázu. Jedna z nich dokonce byla legislativní. Zákonodárce nám zrušil vyhlášku 50, která po celé dekády tady stanovovala normy pro bezpečnost práce s elektrickými zařízeními. Ta byla nahrazena nařízením vlády, které sice zachovalo stejná čísla paragrafu, nicméně jejich obsah se drobně změnil, čili jednalo se o velmi významnou změnu. A na tu jsme museli během tvorby reagovat. Další taková změna byla technologická. V oblasti embedded systému, což je jiný výraz pro internet věcí, a vy to budete spíš znát pod názvem chytrá domácnost, tak tam některé platformy, které jsme my začali zpracovávat v podobě těch vzdělávacích programů, přestaly existovat nebo se změnily a my jsme museli některé ty vzdělávací programy přepracovat v důsledku toho. Některé kompetence se týkaly webového designu a ten se nás týká všech, protože všichni na mobilu používáme třeba internetové bankovnictví nebo další webové aplikace a ty aplikace vznikají na určitých platformách a během té tvorby některé zastaraly, některé se přestaly zcela používat a my jsme opět na to museli velmi, velmi rychle reagovat. Další kompetence se týkaly práci s daty nebo práci s grafikou, například vytváření projektů. Teď mám vlastně elektrotechnických stavebních projektů a některé softwary změnily majitele, některé se přejmenovaly, jiné nám přestaly fungovat, takže jsme museli ten obsah přizpůsobit těm novým nástrojům, které jsou k dispozici. No a u nás ve firmě máme takové okřídlené rčení, které vystihuje tu rychlost změn a to je, když si chcete koupit nový počítač, vyberete si ten supermoderní, nejrychlejší a než s ním dojdete k pokladně, tak už je zastaralý. A z toho nám vyplynulo, že
Trvalým vývojem prochází průřezově celá sféra odborného rozvoje. A ta nejdůležitější digitální kompetence podle našeho názoru je kompetence rychle se učit nové digitální kompetence. Nikdo tomu neunikneme. Co konkrétně to znamená pro lektory dalšího vzdělávání? Poslední 3 roky velice často slýcháme, že je nutno vzdělávat online. A já bych byl rád, abychom se podívali trošičku na ten detail. Všechny kompetence, na kterých jsme pracovali, jsou digitální v tom smyslu, že využívají nějaké čipy, abyste tu danou činnost mohli provádět. A ovšem pro lektory těch kompetencí je tato oblast digitální ještě o jeden level víc. Musí si totiž poradit se zprostředkováním obsahu toho vzdělávání digitální formou. Začalo to pro nás všechny covidem. Všichni jsme zjistili, že v počítači máme aplikaci zvanou Microsoft Teams a minimálně několikrát jsme ji museli použít. Vzdělavatelé na to najeli velice rychle, ale otázka je, jestli to dělají efektivně. Mezi prvními byly naše základní a střední školy, které se začátkem té pandemie museli výuku poskytovat online, používali zpravidla Microsoft Teams. No ale tu efektivitu jsem zažil dokonce já sám, když jsem několikrát naší dceru přistihl, že ona u počítače, kde běží Microsoft Teams a výuka ze školy, leží a spí. Takže tam ten vzdělavatel sice zvládl tu technickou stránku, ale nezvládl tu zpětnovazební, která je samozřejmě výrazně odlišná od prezenčního vzdělávání. To vzdělávání online totiž vyžaduje zcela nový balíček dovedností a návyků od volby a samotného využívání těch platform přes přípravu obsahu pro vzdělávání až po aktivity, kterým říkáme follow-up, to znamená to, co následuje po té poslední minutě vzdělávání. Ve světě vzdělávání online se používají 4 termíny pro označení forem. A vedou se diskuze o efektivitě těch jednotlivých forem. A já bych rád přispěl tou naší trošku do mlýna s tím, jak my jsme přesvědčení, že ta efektivita si stojí. A za chviličku budete mít možnost se k tomu i interaktivně vyjádřit. Možná jste slyšeli, že nejefektivnější, nejúčinnější je vzdělávání prezenční, kdy ten lektor je v fyzickém kontaktu s vámi. To ovšem platí jenom pro některé oblasti. Já jsem si jako příklad vybral hudební nástroj kalimba. To je taková malá krabička o velikosti středního diáře a na tom jsou takové ocelové plíšky a hraje se na to palci. Kdybyste se chtěli naučit v prezenčním kurzu hrát na takový nástroj, tak budete mít asi problém najít v nějakém rozumném časovém rámci vzdělávací program, kde fyzicky se můžete s lektorem sejít a on vám ukáže, vy se mu budete dívat přes rameno, jak se na ten nástroj hraje. Daleko efektivnější v tu chvíli je přihlásit se do nějakého e-learningového kurzu nebo použít nějaký synchronní způsob, jako je třeba webinář. To samé platí o efektivitě prezenčního vzdělávání, když ty zdroje jsou k dispozici výhradně v zahraničí. Tam je samozřejmě problém najít, se synchronizovat naše časové možnosti s těmi časovými možnostmi toho zařízení, které by prezenčně takový vzdělávací program nabízelo. Bývá efektivnější využít nástroje, které jsou online. Ta prezenční forma je efektivnější v situaci, kdy důležitou roli hraje osobnost lektora nebo fyzický kontakt s účastníky. My jsme jako příkladu u nás ve firmě nedávno absolvovali kurz první pomoci a tam samozřejmě bylo velmi účinné, když jsme si mohli fyzicky vyzkoušet nepřímou srdeční masáž přímo na té figuríně. Tam je to těžko představitelné nějakou elektronickou formou. Při vzdělávání online je nutné, aby se lektor nebo ten vzdělávatel kvalifikovaně rozhodl, zda je efektivnější vzdělávat synchronně nebo asynchronně, neboli zjednodušeně řečeno, jestli použije Teams nebo jestli použije Google učebnu. Ten lektor si ty nástroje musí dokonale osvojit a jeden z prvků, které si musí osvojit velice kvalitně, tak je získávání zpětné vazby, protože ta probíhá zcela odlišnými mechanismy, než když ten lektor tráví fyzicky čas s těmi účastníky. A bez těch procesů nelze ani o vzdělávání hovořit. Bez zpětné vazby je to jenom nějaká přednáška, ale ani nevíme, jestli jsme vzdělali. A blended je slovo, které děsí celou řadu vzdělavatelů, ale přitom nejde o nic jiného, než o kombinovanou formu, která dokáže velmi zvýšit efektivitu té prezenční části školení.
Jinými slovy, my doporučujeme, aby vzdělavatel, pokud má prezenční vzdělávací program, aby ho doplnil nějakým elektronickým nástrojem, třeba e-learningem, protože to dokáže prodloužit to školení za ten poslední moment, kdy ten lektor tráví čas těmi účastníky. A tím tou kombinovanou formou může rozšířit prezentaci, může shrnout, může opakovat, může sbírat zpětnou vazbu účastníků, může hodnotit a může stanovovat další rozvojové cíle. Samostatnou pozornost si vytvoří forma e-learning. Na kterou by si opravdu vzdělavatelé měli ve 21. století zvyknout. Ta prodlouží efekt jejich rozvoje daleko za poslední den nebo hodinu jejich prezenčního školení. A když se dobře promyslí a dobře připraví, tak může posunout účastníky na mnohem vyšší úroveň, než jako umožní ta hodinová dotace toho prezenčního školení. Jenom je potřeba ze strany toho lektora nebo toho vzdělavatele se nebát některých věcí, například tvorby videa, tvorby infografiky, nebo vůbec přemýšlet o tom obsahu z pohledu toho účastníka vzdělávání a tvořit ten obsah tak, aby byl ergonomický, aby byl dobře stravitelný a použitelný pro toho účastníka. Elektronické nástroje umožňují lepší způsoby hodnocení těch výsledků vzdělávání. A my jsme schopni těmi elektronickými nástroji dosáhnout vyšší spolehlivosti a spolehlivostí máme na mysli to, že zajistíme, že ten výsledek toho hodnocení věrně odpovídá získaným dovednostem. Je tam určitá míra normalizace toho testu nebo toho hodnotícího nástroje. Jsme schopni dosáhnout vyšší validity, ale validitou tady máme na mysli zajištění, že ten hodnotící nástroj, nebo můžeme zjednodušeně říkat test, hodnotí přesně to, co hodnotit měl. Umožní nám sledovat vývoj toho dovednosti toho účastníka v čase, což je smyslem vzdělávání, sledovat jeho rozvoj v čase. Na jedno kliknutí my vidíme, jak si v čase stojí a můžeme kvalifikovaně rozhodnout, jestli je potřeba další rozvoj nebo jestli už nám ty získané dovednosti stačí. Jsme velice snadno schopni normativního poměřování. Ve školách základní by to byl třeba rámcový vzdělávací plán, ale v praxi to bývají spíš profesní normy nebo konkrétní požadavky toho podniku, toho zaměstnavatele, které velice snadno převedeme do toho elektronického nástroje a on potom měří přesně to, o co tomu podniku jde. Hodnocení online je rozhodně ergonomičtější než hodnocení prezenční, alespoň v některých případech. Můžeme my nebo ten účastník hodnotit, kdy mu to časově bude vyhovovat, kde mu to bude vyhovovat. A pro hodnotitele to je jedna báseň. Na jedno kliknutí on ty výsledky má předzpracované, aspoň u některého typu hodnocení. Jako ukázku dobré praxe tady můžu uvést mezinárodní jazykové zkoušky, například Language Cert, kde dotáhli autoři to hodnocení do takové dokonalosti, že jsou schopni udělovat mezinárodní certifikát za mezinárodní zkoušku, kterou účastník vykonává doma, online, na svém počítači, v pyžamu, na gauči. Přes kameru není dohlížitel, aby byla zajištěna validita toho testu, ale ergonomie je naprosto nespochybnitelná. Elektronické vzdělávání umožňuje nové formy interaktivity. Já už jsem zmínil, že ta je velice důležitá, pokud ten vzdělavatel prezentuje ten obsah online. Tam máme celou řadu nových funkcí a nástrojů uvnitř těch platform. My jsme zrovna tady s panem Gambou před chvílí hovořili o tom, že Microsoft Teams má novinky každou chvíli, Zoom totéž, nástroje od Google totéž. Velice rychle se rozvíjí ta paleta nástrojů, které umožňují interaktivitu mezi tím lektorem a tím účastníkem. A samozřejmě je možné během toho online školení využít i nástroje, které jsou mimo tu platformu. Velice snadno si ten účastník přepne do Menty, což uděláme za chviličku, nebo do Slido a dalších nástrojů. Ale důležité je, běží nám čas, abychom to stihli. Už jsme u konce. Ale samozřejmě důležité je uvědomit si, že i při prezenční formě, pokud těch účastníků je veliký počet, je užitečné zapojit ty účastníky elektronickými nástroji. Každý má u sebe mobil nebo tablet a je možné zúčastnit se například hlasování nebo sbírání zpětné vazby online. A pojďme hned na to. Nahoře na stránce vám svítí adresa Mentico. Můžete zadat do mobilu. Pojďme si to vyzkoušet.
do mobilu nebo do počítače, pokud sedíte u počítače www.menti.com nebo jenom menti.com. Zeptá se vás to na číselný kód, ten vidíte nahoře, 71896475. Nebo pokud jste zvyklí pracovat s QR kódem, tak můžete naskenovat tento QR kód. A pojďme se podívat na dvě otázky. Já se pokusím získat tu zpětnou vazbu tímto vzdáleným způsobem. Mluvili jsme o čtyřech formách elektronického vzdělávání. Prezenční, online, blended a e-learning. Zkuste na té stránce, která se vám potom přihlášení zobrazí, sami rozhodnout podle vlastní zkušenosti, jak si stojí ty formy, co do efektivity, která je nejefektivnější, která je nejméně efektivní. A okamžitě uvidíme výsledek. Já si tady zahlasuju sám taky. No, je to krásné, jak to přibývá. To je mimo jiné zpětná vazba o tom, že nás ti lidé poslouchají, pane kolego. Ano, 9 hlasujících. Radost toho, že jsme se shodli, že ta kombinace prezenčního vzdělávání a některého z elektronických nástrojů, neboli blended learning, opravdu nese výsledky, pokud se dobře promyslí. Pojďme bleskově na poslední otázku. Poslední 3 roky ve vzdělávání dospělých přinesly spoustu novinek, které vám utkvily v paměti. Zkuste napsat na dalším slajdu maximálně 2 slovy, ať se nám to vejde na monitor, které novinky ve vzdělávání jste zaregistrovali za poslední 3 roky, v podstatě od covidu nebo těsně od před covidové doby do dnešní. Pište rychle. Máme poslední možnost hlasovat. Máme poslední možnost hlasovat. Tak je vidět, že protože v této skupině už se nikdo za není nepolíbený. Budeme odpojovat. A je vidět, že se nám tu sešli opravdu lidé z praxe, kteří vědí, co se v tom světě vzdělávání proměňuje. Tak já děkuji. Výborně. Já děkuji za pozornost a předávám slovo zpátky panu doktoru Gamblovi. No, já už to nebudu zdržovat. Přátelé, děkujeme panu lektorovi. Buďte tak hodní. Odpojte se od dnešního semináře a přijďte zase do hlavní místnosti, kde na vás všichni čekají.